To je cítiť. Je to fakt cítiť. Je to cítiť? Je to cítiť. Fakt rešpekt. Od 3 rokov trénuješ kung fu. Ako dieťa si pozeral Jackieho Chana. Naučíš ma, ako spevniť ruce? Ja by som ti tiež potom za odmenu tlieskal bravo. Chcem spevniť ruce ako ty. Tiež začínam zápasiť. Musíš, jakoby, jak bych ti to řekl, musíš si dát písek, hranec vařící vodu pod ten písek, dát tam tak litr vody, ano, a šlehat do toho písku do 180 Celsius teplý vody prostě rukama. Dávat tam prsty a musíš to takhle jako mlátit ruce a sekat bravo. Prostě. A silou alebo... Ne, a potom silou. Dobre. Aby sa ti spevnili prsty, víš? Jasné, práve mňa to veľmi zaujímalo, lebo proste chcem sa posunúť ďalej v mojom zápasení. Som predsa len iba na začiatku. Som ešte také 3 posledné otázky, rýchle. Je tu niekto, komu si fandil a sklamal ťa? Čo ťa napadne ti niekto? Je tady jeden, komu já fandím a to jsem jenom já, protože takhle ostatním lidem nefandím. Já fandím sám sobě, protože já si věřím, já jsem neskutečný zabiják, všechno ovládám a nemá na mě nikdo šanci, tak proto fandím sobě. Lebo minulé si mal problém s tým, že si videl cestou do klietky ženy a ich zadky. Akým spôsobom to chceš teraz eliminovať tento problém? Pretože by som nerad videl, že by si znovu proste stratil svoju silu a nemohol by som proste vidieť tvoj výkon. Vidím, že máš pekný monokel, takže trénuješ. No. Takhle, řeknu ti to takhle, brilantní žecky a dostal jsem sílu ročního dítěte, protože jak jsem nastupoval na tu nástupovku, tak jsem viděl ty nahý prdelky. Jasné. A já jsem mezi tím, než byl ten trénink a ten zápas, tak jsem chodil pod čínskou zdí meditovat. Chodil jsem do Francie, do Švýcarska meditovat, ale nejvíc jsem se pohyboval v Číně. Takže jak jsem viděl ty, protože já jsem nemohl být ani doma vidět svoji vlastní manželku, jo. Jasné. Tak jsem šel na soustředění a viděl jsem ty prdele, takže šla ve země síle, tak teďka přímý nástupovce, doufám, že to tak nebude, no. Máte voľaký plán? Ste už dohodnutí? To teďka nebudu prozrazovat, nechte se přesvědčit, 1. a 3. pojedou bomby! Bomby! Dobre, tešíme sa. Ďakujeme. Ďakujem. Ahoj.